Hráčem zápasu vyhlášen Martin Hašek. Martine, předávám vám cenu. Vy máte tady v té sezóně, pokud budu počítat i pohár, 5 gólů a 4 asistence, tak dával jste si třeba vy sám před sezónou nějaké cíle? Budu upřímnej, konkrétní ne, ale samozřejmě chtěl jsem být produktivnější než v té předešlý, což už se mi podařilo po nějakých 16-17 zápasech, kolik máme odehráno. 18 dokonce, no, takže z toho mám velkou radost. Dnes mi přišlo, že ten terén docela klouže, tak mohla to být třeba i pro hráče s vaším typem postavy s nižším těžištěm výhoda? Tyjo, tak teď jste mě trošku urazila, popravdě. Já si tam nemyslím, že bych měl úplně nízký těžiště, jako jsem hubený, ale zase tak malinký nejsem. Ale ne, tak řekl bych, že principiálně asi pro lehčí hráče je to možná trošku snažší, ale i mě to klouzalo. Všichni jsme měli kolíky a přesto prostě na některých místech, když člověk zabral, tak se to hrozně trhalo pod nohama. I to pak už hodně skákalo, takže terén byl nesnadný. Tak byl jste vyhlášen nejlepším hráčem zápasu, takže určitě vám to sedělo, si myslím. A vrátím se ještě k tomu neuznanému gólu. Tam byste hned přemýšlel, že bude nejlepší přelobovat brankáře vlastně hlavou? Tam to bylo celkem rychlý, odrazilo se to, viděl jsem, že je boxoval a ještě nějak, mi přišlo, že byl nějaký spadlej tam, relativně daleko od čáry, tak jsem to chtěl zkusit mu to tam vrátit, myslím si. Nechci vinit Benjiho, protože jsem to neviděl z opakovaného záběru, ale myslím si, že ho nemusel blokovat, protože by to asi stejně ten golman neměl, takže si z něj asi teďka budu dělat trošku srandu. Ale... Tak se to s ním ještě vyřídíte. No, pěstma. Tak hodně štěstí v souboji do dalších zápasů. Na shledanou.